Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma návrat do školy. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě také, Václave, a zdravím i vás, naše posluchače. A ještě než se, Pavle, podíváme na aktuální záležitosti, tak já bych tě chtěl poprosit. Přeci jenom, už jsme se neviděli dlouhou dobu a ty si byl nadovolené. Mě by zajímalo, jestli se na té dovolené narazil na nějaké zajímavosti z oblasti kybernetické bezpečnosti, a nebo jestli jsi třeba uplatnil sám ty rady, které jsme našim posluchačům dávali na začátku léta. Já jsem se našimi radami samozřejmě řídil a určitě se mi to vyplatilo, protože hodili se mi redukce, hodili se mi i přednabitý powerbanky. A hlavně se mi hodil jeden starý Androidí telefon, který jsme teda jako nezmiňovali, ale já jsem se sebou vzal jeden takový starý přístroj, kdyby náhodou něco. A konkrétně v Chorvatsku se mi nedařilo s iPhonem vůbec připojit jako ke 4G, k jedný jako nejmenovaný místní sítě, Prostě nešla tam dát simka, udělat z ní hospod. Furt to běželo strašně pomalu, ať jsem dělal, co jsem dělal. A starý Android se s tím úplně v pohodě poradil. Takže jedno z starých Androidí zařízení, který bylo neustále připojený do sítě, tak mi udělalo takový asi vlastně domácí router a super službu v těch takových těch dnech, kdy nebylo hezky, anebo když jsem potřeboval něco jako popracovat. A hodila se mi samozřejmě VPN, kterou jsem měl zprovozněnou, protože jsem se kvůli práci potřeboval několikrát připojit do Čech, takže to jsem využil taky. Jinak z toho, co se ptal, co mě tam trklo, tak přiznám se, že trklo mě tam hlavně to, že byly strašně špatně zabezpečený Wi-Fi. Špatně zabezpečený Wi-Fi, routery vystrčený prostě ven do popředí, kde každý z hostů kavárny se tam mohl do té sítě prostě připojit kabelem a dělat si tam, co chtěl. Tak to mě docela jako alarmovalo a myslím si, že nejeden ITák se zděsí při pohledu na různé kvíle kavárenský a hotelový Wi-Fi. To je podle mě vždycky zážitek. No. Takže za mě asi takhle. Co ty? No, já to vlastně můžu potvrdit. Všude, kam jedu, tak si prostě vozím hotspot. Mám na to speciální SIM kartu, mám takový LTEčkový modem a na něm mám teda zapnutý roaming, takže já i když jsem v zahraničí, tak většinou by jedu tyhle ty důležitější záležitosti právě přes ten, svůj jako LTEčkový modem. No, ale jinak vlastně je to hodně, ty moje zážitky jsou podobné těm, těm tvým, no. Já si musím, musím si trošku postěžovat, nebo mě hrozně mrzelo, že nevysíláme přes prázdniny, protože když jsem na internetu viděl vždycky ty aktuality, tak jsem si říkal, že možná těch různých aktualit z oblasti bezpečnosti je ještě víc, než je to během školního roku. Taky máš ten pocit někdy? A mám a přiznám se, že pokaždý, když jsem vlastně na svůj Twitter nějakou aktualitu dával, tak jsem se na naše podcasty vzpomněl a taky mi přišlo škoda. Uh, takže možná založíme třeba někdy nějaký kanál společný nebo něco podobného, aby to mohlo být i jako bez audia. Já mám pocit, že to prostě souvisí s tím, že jsou ty dovolené a že zkrátka ti útočníci jsou aktivnější v létě, že jako využívají toho, že třeba ti ajťáci jsou na dovolených. Nebo myslíš, že to je hloupost? Ne, já si myslím, že to jako určitě může být. A zrovna jako jedna z aktualit, když bych jako pomaličku k ním přešel, tak se právě týkala toho, že jsou zase zranitelnosti exchange serverů. A tyhle si, že se budeme půjdat jako exchange, to má prostě kde jaká škola. A je to jako několika ta už ze zranitelnosti exchange, která byla za posledních půl roku objevená. A zrovna ty útočníci určitě jako nejsou hloupí. A určitě je velká šance, že se do některých nejenom škol, ale třeba nemocnic nebo institucí přes to léto propálili, protože tam asi nenikdo by to hlídal, kdo by to monitoroval, školy, zdravotnictví a podobně, všechno to má často jako jednoho, dva, tři ajťáky, víc většinou ne, nejsou tam žádný jako security týmy, ani žádný sofistikovaný monitoringy, takže věřím tomu, že tak, jak říkáš, a myslím si, že někteří z nás budou možná nemile překvapeně po tom návratu z prázdně. Co dalšího si vybral z aktualit? Tak kromě tady těch exchangeů, které jsou zase zranitelný, v České republice jich je podle deníku uh, zhruba 900 a to je asi 900, jenom těch jsou veřejně dostupně dohledatelný. To se nebavíme vůbec o tom, že jako když se někdo propálí do sítě, kde ten exchange jako interně, tak tu zneužitelnost nebo zranitelnost může zneužít taky. Jo. Uh, takže to jsou zase jako chyby, které je potřeba jako okamžitě záplatovat a týká se to všech exchangeů od nějaký 2.13. zase až po 2019. Uh, tak byly tady útoky na školy, to je vlastně věc, která tady proběhla v červenci uh, nebo na konci června, uh, kde se vlastně skupina Revil, hackerská skupina, která se měřuje na rand, ransomware a vydírání, tak se vlastně zaměřila na, na, školy, na cestovní agentury a samozřejmě i pak jako na nějaký další instituce, konkrétně teda hodně v USA, a zrovna jako školy a cestovky byly napadený a byly napadený i některé univerzity, které byly propojené a týkalo se to jako několik různých fakult nebo celkově jako několika propojených univerzit. Takže tam byly velký útoky ransomwarem hnedka z počátku prázdněn, takže jak říkáš, ty útočníci fakt nezaháleli. A poslední novinka, kterou jsem tady připravil, tak jsou Windows 11, který se pomalu začínají objevovat a vlastně objevily se první buildy Windows 11. A spousta ITáků si jako ráda vyzkouší ten systém dopředu, aby buď jako věděla, co je čeká, co budou příští rok třeba nasazovat, pokud obměňují železo prostě nebo něco podobného, nebo jenom tak ze zvědavosti. E, nicméně ty buildy nebyly jako zveřejněny oficiálně Microsoftem a okamžitě se objevily na různých torrentových fórech a tak dále. A já bych chtěl jako apelovat na naše postupy posluchače, prosím vás, nestahujte to z žádných torrentů. Ono jako obecně stahovat si buď své virtuálky z internetu, anebo tyhle ty image, to není dobrý nápad. Jo? Nikdy nevíte, kdo tam co jako přiložil. E, naštěstí pár dní zpátky, teďka nevím, jestli to je maximálně týden zpět, tak Microsoft vlastně vydal oficiálně pro vývojáře ten jejich developerský build. Takže pokud si chcete vyzkoušet sami Windows 11, nestahujte to od někač z torrentů, který vlastně neznáte, nevěříte jim, nemáte možnost si tam něco věřit ale stačí, když se založíte třeba nový účet u Microsoftu, nebo už máte ten svůj stávající a přepnete se tam do takového toho developera, že jste vývojář a od té doby se dostanete k těm buildům, můžete se stáhnout ISO a máte to čistý, ověřený přímo Microsoftem. Jo? Takže nestahujte prosím vás ty virtuálky z netu, není to fakt dobrý nápad. No a jak už jsme říkali, tématem je zkrátka návrat do škol, protože spousta té techniky byla třeba vypnutá, ležela nějakým způsobem jenom ladem. Ve školách se taky hodně často maluje přes prázdniny, takže kolikrát jsou třeba počítače někde úplně odstavené. Na druhou stranu hodně těch systémů a počítačů běží, kolikrát, jak jsme říkali, i třeba bez dozoru, protože třeba ten zprávce prostě někam jakoby odjede. Takže Jaké jsou tvoje typy a doporučení? Na co bychom se měli zaměřit, když to teďka zase rozjíždíme? Co bychom měli zkontrolovat před nástupem lidí do školy, před tím, než se ten rok rozjede na plné obrátky? Já bych už na začátek zmínil něco, co už tady párkrát padlo, a to je náš checklist IT bezpečnosti. My už jsme to tady párkrát zmiňovali v těch našich podcastech a změníme to zas. Dali jsme tady dohromady vlastně s Václavem takový checklist, takový seznam věcí, který byste si jako měli ověřit a který vám udělá nějaký ucelený přehled. Je to takový vlastně jako zjednodušený audit toho stavu té vaší bezpečnosti, kdy vlastně vidíte, co všechno byste měli řešit. A od toho bych se jako určitě odrazil. A my jsme to už jako věnovali jako podcastu, to nechci jako celé opakovat, ale určitě dobré za mě udělat si pořádek v účtech, abyste zjistili, že třeba jako už tam nemáte třeba účty pro starý zaměstnance, který by se mohli připojovat prostě teď jako opětovně, že se tam nepoužívají nějaký slabý hesla a udělat si prostě nějaký audit, pokud máte nějaký password manažery nebo tak, takže jsou použití silný hesla. A určitě dobí zkontrolovat jako spoustu dalších věcí, které v tom checklistu jsou a my vám ho tady dáme ke stažení, takže se ho budete moc stáhnout z našich stránek. Já si myslím, že ten checklist má ještě jeden význam, možná třeba pro ředitele. Teď je přeci jenom takové období, kdy se třeba i stanovuje rozpočet a i když v té škole je všechno jakoby v pořádku, tak není od věci se na ten checklist podívat a říct si, no tohle bychom možná mohli vylepšit, tady bychom potřebovali koupit, já nevím, nějaké nové síťové prvky a tak dále. Takže já bych to doporučil opravdu každému a znova říkám, ten checklist je udělaný takovou formou, aby vlastně ho mohl zkontrolovat, nebo aby podle něj mohl kontrolovat i netechnicky zaměřený člověk, třeba zástupce ředitele. Takže opravdu se toho nebojte a ten checklist je výborná pomůcka. Mám na něj už docela dost i jako velmi dobré zpětné vazby od Takže určitě ho také doporučuju. Ty jsi zmínil dobrou věc s tím plánováním budžetu a tady bych se zase udělal jakoby takový ostrý můstek k našim starším dílům podcastům. Máte k dispozici celý archiv těch podcastů a pokud byste v tom checklistu třeba narazili na něco, co vás jako pálí nebo potřebujete vyřešit, tak my jsme se většině těch okruhů věnovali v minulých dílech. Takže kdybyste třeba nevěděli, jak si říct o větší rozpočet nebo jak ho plánovat, na co se dát pozor při nákupu licencí, tak to jsou všechno věci, které jsme zmiňovali v minulých dílech a k těm se určitě můžete vrátit. No, a nikdo neví, co bude úplně. Ta situace se opravdu může měnit každým dnem, takže já to sice nikomu nepřeju, ale klidně je možné, že opět bude nutné jako pracovat třeba z domova, nebo že se prostě budou některé systémy, na které jsme si třeba říkali, že nebude tolik času v tom roce, takže třeba opět přijdou ke cti. Takže těch přístupů do těch školních systémů zvenčí, z těch třeba i domácích počítačů, tak asi je předpoklad, že nebude zrovna ubývat. Takže určitě já bych třeba za sebe i řekl, že je důležité mít aktuální antivirovou kontrolu, aktuální operační systémy, aktuální verze aplikací, Hmm. A to je zase nějakou zajímavý téma, to je možná jako něco, s čím každý tak nějak počítá, aby doufá, že to nenastane a to je vlastně jako čtvrtá vlastně jakoby korona virová krize a s tím samozřejmě možný přesun zase zpátky jako do online a distanční výuky. Takže určitě pokud jako někdo doufáte, že to nepřijde, tak jako jo, klidně doufejte, ale připravte si i ten plán B, protože to může zase, jak si říkal, ze dne na dne vlastně nastat a vy budete muset být připraveni jako ze dne na dne překlopit tu výuku do toho online. Takže zase, jak jsme vždycky říkali, učitelé by měli připravený hardware, aby byl nějaký hardware případně pro žáky, aby byly připravený přístupy, aby byly otestované licence na takový ty Google Workspace, Microsoft 365 a další věci. Takže, takže tak. No. Jinak k našemu hlavnímu tématu, se návrh do škol. My jsme se o tom vlastně předtím, tak rád se bavili před tím dílem. Narazili jsme na internetu na zajímavý článek uh, někde na Fititu, uh, kde se vlastně pojednávalo o tom, že vlastně Kaspersky se jako domnívá, že by mohl uh, přijít jako vlna útoku ransomware teďka vlastně z kraje školního roku. Uh, podle nás, vlastně podle těch aktualit, které jsme zmiňovali, je možný, že to přijde, protože buď ty školy zůstanou v offlineu a budou se soustředit na tu offlineovou výuku a tudíž je tady velká šance, že se o to IT nebudou tolik starat nebo budou prostě řešit úplně jiné věci. A nebo je tady zase ta šance, že jak jsme teďka říkali, že to překlopí do toho onlineu a zase budou mít to zprávce strašně moc práce s zajištěním toho chodu toho jako onlineu. Takže je tady jako šance, že ty útočníci toho využijou. A, asi bychom zase zmínili jako vždycky, že vlastně u toho školství není vždycky tak jako dobrý budget a ty zprávce jsou na to často samé a je potřeba, aby na to byli připravení na tenhle ten stav. takže to nezní příliš optimisticky, ale v každém případě jako ta bezpečnost je, ať už to bude tak či onak, tak je to prostě téma, ke kterému se musíme jako postavit čelem a který bude prostě nabývat na důležitosti. No, to je něco, čeho už prostě už se nezbavíme. Je ještě něco, co bys třeba doporučil. Já třeba za sebe bych ještě si možná vzpomněl na jednu věc. My vždycky na školách přes léto aktualizujeme Moodle nebo nějaké takové systémy, třeba některé školy využívají i systémy třeba typu Mahara pro různou zprávu portfolí a tak. A přeci jenom je pořád ještě do škol, které nevyužívají třeba cloudové služby, ale mají třeba ten Moodle na svém serveru. Tak jenom připomenu, že teď v létě třeba vyšla nová verze, nedávno vyšla nová verze operačního systému Debian, na kterým často taky ten Moodle třeba běží. I ten samotný Moodle je už jako dobré vždycky třeba o prázdninách aktualizovat. A možná, že třeba i, už jsme o tom taky mluvili v těch minulých dílech, ale vyšla i nová verze WordPressu, takže možná i podívat se na to, pokud třeba používáte WordPress a takové systémy, které třeba na první pohled vám to jakoby nedojde, ale je určitě dobré před začátkem školního roku, protože, jak si říkal, ten nápor možná bude nějaký větší v průběhu roku, tak tyhle věci zkontrolovat, jestli jsou aktuální a jestli tam jsou všechny ty bezpečnostní aktualizace. Hmm, máš máš pravdu. Jako podle mě třeba jako září, říjen, listopad jsou prostě jako jedny ze třech nejbrutálnějších měsíců v roce, často i pro ty ajťáky, protože samozřejmě, jakoby. Vrátí se lidi z prázdnin, je potřeba řešit spoustu problémů, plánuje se budget na další rok, nakupuje se hardware, nakupují se licence, prodlužují se licence. spousta věcí se jako dělá od nového roku, že se něco k novému roku nasazuje nebo se mění nějaká technologie, takže se to musí dopředu otestovat prostě a tak dále. A to je prostě strašně moc práce. A my už jsme to jako hodněkrát zmiňovali, že vlastně často to dělá jeden, dva lidi a to je prostě nad výkon takže ty se prostě jako nemůžou mít tu hlavu všude. A bohužel ta bezpečnost se vždycky jako řeší často, se bohužel řeší až jako někde dál, protože nejprve je tam prostě pro ně tím tlakem vystavený jako zajistit ten provoz a pak můžou řešit nějakou sekuritu, což je za mě samozřejmě špatně. Já bych se možná vrátil k té zprávě nebo k tomu článku, který jsme tady zmiňovali. Tam se jako hodně píše o tom, že teda jako školy nemají ty finanční prostředky, to jsme řešili jako některým z našich minulých dílů, že prostě potřeba tlačit na zřizovatele, aby tyhle si prostředky poskyt a aby ta škola mohla řešit takzvaně tu security by design, jako že prostě už když něco nasazujete, tak už to máte vlastně bezpečný. A, a aby tam na to byl dostatek těch lidí. Ale taky jsem zmínil to, že by se mělo udělat nějaký školení a to hlavně jako pro ty zaměstnance, co se týče nějaké bezpečnosti. Že vlastně jako učitelé, a ten člověk, která pojednává jako učitelích, tak o nějakém zdravotnickém personálu, ale v našem případě se budeme bavit o těch učitelích, tak často vůbec jako nebejvají proškolený vlastně v nějakých jako základech toho, jak se bezpečně na tom internetu chovat. A to je vlastně úplně špatně, protože vy jako ITák to prostě nemůžete zvládnout sám. Jo. Vždycky se jako říká, že ta kybernetická bezpečnost je tak silná, jako je ten nejslabší článek. A v celém tom pomyslném jako jsou toho zabezpeční ten uživatel je tím nejslabším článkem. A vy prostě můžete dělat, jako co chcete, můžete mít nastavený různý bezpečnostní politiky a prostě dobře nakonfigurovaný firewall a tak dále. Ale pokud se domluví jako čtyři paní učitelky a udělají si jeden společný účet prostě někde na seznamu a ten vám se budou někam jako přihlašovat a posílat si ven jako data nebo budou sdílet spolu hesla, prostě a podobně tak jako neuděláte nic, jo, prostě, a oni vám to celý pošlou do kopru. Takže já bych možná jako apeloval, zkuste si prostě interně, prostě nebo se na to najít nějakého externího dodavatele, udělat si prostě nějaké školení v bezpečnosti a zase můžete třeba vycházet z těch podkladů, co jsme dávali k dispozici, protože tam spoustu věcí jako najdete. To je pravda. Já to můžu potvrdit s takovým praktickým příkladem, jo. V poslední době často vidím takovou jakoby fejkovou, fejkový upozornění, že prostě je to, jak jsou upozornění v Chromu, tak najednou se tam prostě zobrazí upozornění, který vypadá jako, že je to vlastně nějaká hláška antivirového programu a tam se píše, váš počítač je zavirovaný a musíte kliknout sem, abyste dokončili třeba antivirovou kontrolu a tak dále a já mám zatím teda dobrou zkušenost tam, kde jsou ti už, uživatelé jako poučení, tak vědí, že tohle to prostě není antivirový program a že to je něco, na co by jako klikat neměli a tak třeba zavolají radši ty podpoře, což je přesně věc, kterou by neudělali, kdyby za nima nebylo nějaký školení a nebo aspoň nějaký poučení typu, že třeba já mám docela dobrou zkušenost s takovým občasným rozesíláním e-mailů, jako na co si teďka dát pozor, na co třeba neklikat a tak dále. Takže tohle to má opravdu jako velký význam. Ale určitě. A pokud třeba jako nemůžete dělat ty školení, nebo ty jako nemůžete ty už učitele jako sehnat na na to čas, tak jako určitě můžete využít toho, že si uděláte nějak jako jednoduchou nějakou wiki, nebo prostě nějaký jednoduchý, nechci říkat přímo jako Moodle, jako udělat si celý learning management prostě, ale můžete si určitě udělat jako pár článků, který budete postupně doplňovat, nebo spousta škol má intranet, prostě kde máte aktuality jenom pro ty učitele a tam to můžete dávat. Jo. Ale moje zkušenost je taková, že když tohle to budete dělat, takže je dobré poslat ten odkaz do e-mailu, protože ty lidi hmm. jakoby sami od sebe většinou jako nebudou aktivně se prostě snažit tam tom zjišťovat něco. Takže pokud je nějaká aktuální hrozba, udělejte si na to článek na Wiki a pošlete do e-mailu odkaz. Mě v tom článku, Pavle, zaujalo něco, čemu úplně nerozumím a tak jsem se rozhodl, že z toho udělám rovnou slovíčko dne. Takže dnešním slovíčkem dne je Zero trust. Prosím tě, co to znamená? To jako znamená, že nemám nikomu věřit? Nebo, nebo... tam to doporučovali, že to je jakoby taková doporučovaná metoda prostě pro ty školy. Zero trust. Tak prosím tě, co to znamená? No, ono je to vlastně jako doporučovaná metoda nebo princip nebo koncept té bezpečnosti, který se razí v posledních několik let. A je to přesně, jak se říká, no, nikomu nevěřit. Jak se u nás říkalo, důvěřuji, ale prověřuji. Tak tohle se vlastně jako nedůvěřuji a hodně prověřuji. A je to vlastně o tom, že vlastně vy byste měli, pokud máte někde nějakou službu, třeba jenom nějaké přihlášení do školního systému, tak byste měli jako co nejvíc ověřovat, že se jedná o uživatele, který tam má co dělat. A když to třeba teďka stáhnu k tomu přihlašovacímu formuláři, tak se třeba můžete nastavit pomocí nějakého firewallu nebo nějaké služby, jako je Cloudflare, která může být za zadarmo nebo něco podobného, že třeba do toho přihlašovacího formuláře se dostane jenom uživatel, který přichází z České republiky. Jo? A tím vlastně eliminujete to, že vám do toho začnou prostě bušit jako Rusáci, Číňani, prostě Izraelci a tak dále. Jednak snížíte si provoz a snížíte prostě jako riziko nějakého brutforsu. Druhá, k se musíte ověřit nějakým uživatelským jménem, heslem. A k tomu ještě samozřejmě navážete dvoufaktorový ověření, který se váže zase jenom na konkrétní, konkrétní číslo nebo na konkrétní účet toho uživatele. Takže vlastně se snažíte tam naházet co víc překážek a nebudete důvěřovat nebo nepovolíte ten přístup nikomu u koho máte by byť nějaký jako vykřičník, tohle by nemuselo být dobrý. A jsou na to samozřejmě jako drahé automatizované systémy, a nebo se s tím můžete pohrát a postavit si to jako i u sebe pomocí nějakých sourceových technologií. Z těch dražších technologií, který má třeba Microsoft, tak tam u těch jako vysokých plánů se opravdu jako dají použít takové různě jako analýzy, že on pozná, že jste uživatel Frantanová, který se běžně připoje v čase od 8.00 od rána do 3.00 do odpoledne a připojete se obvykle jako z lokality Praha a najednou se připojete ve 3:00 ráno a připojete se z Hongkongu. A už jako na základě toho vám pozná, hele, to je divný a už vám to prostě jako by nepovolí, jo, Nebo vám to zamítne. A pošle třeba notifikace tomu zprávce, hele, tady prozření nějaký divný chování. Takže tyhle ty různý koncept, který se teďka říkal, jak se týkají toho zero trustu, ne? to opravdu o tom, jako si nikomu nevěřit a naházet těm útočníkům co nejvíc jako klacků pod nohy, aby se k těm systémům co možná vůbec jako nedostali a nemohli se to ani oťukat. No a taky bychom si teda mohli dát takové ještě zatím, když tě tak poslouchám, že se třeba pokusíme víc na těch školách prosadit dvoufázové ověřování, ale to si myslím, že asi není úplně reálný cíl. No. Um jako bývá to problém. Jo. Já jsem si zase třeba osobně dával jako cíl, že bych trošku víc prosadil nějaký používání zprávců hesel. Ale samozřejmě, pokud jste mít toho zprávce hesel, jako ne, že se to zpravuje každý uživatel sám, ale že o tom jako administrátor má to přehled, což je se vlastně super věc pro toho admina, protože vy vidíte, že ty uživatelé mají unikátní hesla. Vy nevidíte ty hesla samozřejmě, ale vidíte, že ty uživatelé mají unikátní hesla pokud dojde k nějakému jako masivnímu úniku hesel, tak vy třeba vidíte, že ty uživatelé používají heslo, který se nachází v té databázi uniklých hesel. A můžete to uživatele varovat a říct mu, hele, teď máš takhle prostě heslo do nějaké služby, který někde uniklo, z se ho. Jo? A takovýhle super věc se to umí. No a samozřejmě to stojí nějakou tu korunu. Že? A ono, co se budeme povídat, jsou to třeba za uživatele nějaké jako dvě, tři eura za měsíc, ale v celkových těch jako nákladech prostě to pak jako roste. A čím více takovýchhle technologií použijete, tak tím to pak ve finále vychází dráž, dostáváme se právě k těm budgetům. No. Takže prostě pokud jsme spojili třeba zprávce hesel a dvoufaktor, faktor, což jak říkáš, jsou dvě technologie, bez kterých prostě jako to podle mě dneska jako nejde, ne nemá smysl dělat nějaký zabezpečení, když nemáte dvoufaktor a zase nemůžete nutit uživatele víc unikátní hesla, že nemá zprávce hesel, tak to prostě pak se dostaneme k tomu, že za to budeme muset něco dát, pokud to chceme mít hezký a centrálně zpravovaný a jsme zase tam, kde jsme byli. No. A pokud za to teda nechcete nic zdávat a necháte to na těch uživatelích, tak je musíte mít proškolení aby věděli, co s tím mají dělat a jak to používat správně. Tak já bych chtěl zakončit nějak optimisticky, tak dejme si aspoň takové předsevzetí, že se třeba budeme snažit ty uživatele víc proškolovat, nebo že prostě tu osvětu budeme minimálně my tady na tom našem Kimcastu pořád ještě šířit nějaký ten pátek a držme si palce, ať ten start toho školního roku je nějaký prostě mírnější a ať se nám pokud možno teda vyhnou takovéhle problémy, ale ty to říkáš vždycky, že kdo je připraven, tak není překvapen, takže to neznamená, že se to měli ignorovat, ale je potřeba se na to opravdu připravit. A třeba vám ty dnešní rady k něčemu pomohly. Pavle, já ti moc děkuju, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači. Děkuji, Lászlové Lučnice, s tebou, s našimi posluchači. A na závěr bych jenom poprosil, pokud máte nějaká témata, která byste chtěli, aby jsme tady odpovídali, tak nám je určitě napište. Děkuju a nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO, na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělobíchovy a Evropská unie.